Čus lidi, já zdravím u dalšího videa a vůči AEP pistolím jsem byl poměrně skeptický do té doby, než jsem si vytřelesl toho. Vzhledem k tomu, že to je nejvíc doporučovaná pistol do zimy a teď jsou minusové teploty, tak jsme si řekli, že to otestujeme a povíme si, jestli se to vyplatí nebo ne. Takže jdeme na to. To ještě lépe uvedl, je to vlastně zbraň od Novriče, je to SSE 18, klasický ty jeho SS všechno, ty kráso. Doufám, že to tam může být. Je klasický Glock 18, trošku poupravený, ale AEPčku. Naštěstí je to jedna z těch lepších AEP pistolí, protože má MOSFET a je to na lipolky. Baterka se tam dává prostě jako u klasických AEP pistolí. Zmáčknete ze zadu závěru, odklopíte. A baterka se připojí tady do těch konektorů. Pistol na baterku je poměrně malinkaté, ale tak co chcete, to pistole. Takže si s tím musíte pohrát, když se tam budete chtít dostat. Akorát když to zase děláte v rukavicích chytře, že ano. Takhle se to tam mělo vlézt. A znovu zacvaknete. Vždycky mějte semíčko nahoru. Tak, zbraň by měla střílet. Ano, je to poměrně divný zvouček, pokud jste zvyklí na pořádný plynový sekundárky. Ale že jo, zimně sekundárky nefachají. Tak nikdo sáhne po tuté pistoli. Výhoda je, že to umí i full auto. Proto právě můžete použít i tu ty delší zásobníky. Dámy a pánové, klasicky zase jako u většiny zbraní testujeme dostřel. 5 metrů. Bylo by blbý, kdyby to nedalo. 10 metrů. Musel jsem podmířit. To bylo 15 metrů. Ty jsi podmiřoval? Ano, podmiřoval jsem, protože máme 20 a je to přeopovaný poměrně. Já jsem líný to nastavit správně. Zase jsem podmiřoval, kámo. Jako trefí se, no, ale je to nepřesně s těma 20. 30. Hit, no. Na 30 metrů se dá trefit. Přesný extra to nějak není, kor když střílíme teď 20. Kluci na akci s tím prý střílejí 28. V těch místnostech, ale ne na 30 metrů. Jo. Ale jo, ustřílet se to dá, kor když to umí tuto. Máme tady opět živý terč na vyzkoušení, jestli to vůbec bolí. Což podle mě vůbec nemá cenu, protože David je nabalený, páče zima a tuto je slabounký. Takže, ale zkusíme to. No, dostehla to štíplo dole víc. Takže dámy a páni, pojďme si to společně popsat a zhodnotit. Je to převážně z plastu, jako většina Glocku, ale závěr to má kovovej, což je
plus, že to není klasický blbý AEPčko plastový. Mířidla, tady muška je světlovodná, hledí je klasický kovový, což nechápu proč taky není světlovodný, protože by to bylo značně lepší. Protože světlovodní mířidla jsou fakt super, tak nevím proč není i hledí. Ale jako mířit se s tím míří pěkně, zpracování celkový je fakt poměrně pěkný, drží se to naprosto luxusně, dostřel na to, že to je AEPčko, je poměrně slušný, ale mohl by být samozřejmě lepší, ale je to AEPčko, takže se bavíme prostě o AEP pistolích, čili to prostě tady nemůžu vytýkat nějaký zjevný prostě nedostatky, který prostě AEPčka mají, protože tuto je nejlepší AEPčko, co jsem kdy držel a fakt jako je to nesrovnatelný podle mě s ostatníma AEPčkama. Už jenom kvůli tomu, že to je na lipolky a má to MOSFET. Takže tak. To, co je samozřejmě výhoda, je, že to umí i full auto. Což prostě mnoho lidí nadchne prostě pistol, která umí full auto. Je to sranda, že jo. Sice to nekope, že jo, protože to není plynovka nějaká. Ale já osobně full auto nepoužívám takhle, protože že jo, na akcích je většinou v místnostech zakázaný a tu pistol jako jen tak nikde jinde, než v místnostech nepoužijete. Glocky stejně nemají většinou žádnou pojistku, kromě té spoušťové pojistky, která je s tím způsobem taky plus minus prdu. Jo. Ale proč si tuhle zbraň koupit? Protože rozhodně není za pár kaček. Kort ještě opakuji, jako po několikátý už, je to AEPčko. Spoustu lidí má ráda plyn, když to pěkně kope, je s tím víc srandy a prostě plynovky jsou značně oblíbenější než tady AEPčka. Což jako není se čemu divit, že jo, prostě to má rád snad každý. Nebo každý zase ne, ale většina lidí prostě. Jo, AEPčka se používají málo z důvodu právě blbých parametrů a tudíž blbostí. Čili, proč si koupit AEP, když můžete mít úplně v pohodě za tu cenu luxusní plynovou zbraň, která kope a má větší dostřel? Protože plynovky nefungují v zimě. Tuto ano. Každej vám doporučí zbraň na zimu, tuto Mavričovo AEPčko a já můžu jedině souhlasit. A my jsme ji právě v zimě taky testovali, takže fakt můžu doporučit tuto zbraň jakožto sekundárku na zimu, protože na ní fakt není znát jakákoliv změna teploty. Ta baterka vydrží úplně v pohodě celý den střílet bez problémů. Ta zbraň fakt střílí úplně stejně celý den, i když mrzlo. Měli jsme ji na akci, když právě byla zima, většina velkých zbraní už odcházela, zatímco tuta zbraň střílela furt stejně. Ten den si ji vystřídali asi 4 lidi a za prostě jenom jeden den, prostě pár hodin, nějaký placobitky měla přes nějakých 12 kg pistol jenom, což je za mě dobrý. Jo, ještě vám tady dám názor jednoho mého spoluhráče, tady pěkně. Ten vlastně řekl v podstatě to samý, prostě akorát pro ně není dostřel nic moc. Možná to je tím, že používal 25ky, že jo, a ne 20ky, protože to. Jeden dokonce do toho ladoval 28ky a taky se trfoval, takže to podle mě nemůže být až tak špatný. Kort do těch místností to stačí bohatě, ale pokud to chcete už někam ven, tak by to chtělo něco samozřejmě lepšího. Ale to je logický. A potom tam ještě říkal, že by to chtělo lepší odezvu z pouště, což jako já souhlasím, odezva z pouště by mohla být lepší, ale prostě musíme brát v potaz to, že to je jenom AEPčko. Tam ta odezva z pouště není nic moc, podle mě, podle mého názoru to není nic moc, dokud se to trošku nepoupraví, jo. Tuto je takový prostě neurazí, ale nenadchne. Je to prostě poměrně dost, musíte mačkat, jo, když chci tapovat, tak to vypadá nějak takhle. Omluvte mě, že nemám brejle, ale nemám ani zásobník, takže to snad prominete pro tentokrát.
Dá se to tapovat, ale není to samozřejmě rychlý, jo. Lepší prostě je to full auto. Není to až tak špatný prostě. Jako mohlo by to být lepší samozřejmě, o tom žádná. Ale asi se shodneme tady s mým velitelem na stejným hodnocení, že tomu dáme asi 8 z 10. Já tomu ubírám kvůli ceně, protože já bych to za AEPčko nedal. Za nový takhle. To já si radši koupím na zimu nějakou CO2 bez blowbacku. A jo. Ještě prostě Novriču dával výhodu, že to je tichý. Což zase podle mě to není až tak tichý, jako můžete mít některý třeba ty plynovky, ale říkám, plynovky nefungujou zimně. Ale prostě ty non-blowbackovky, jo, ty tichý jsou. Dají se udělat tiše. Jo, tuto prostě není až tak tichý, jak se říká. Je to tichý, oproti ostatním zbraním je to tichý, ale ne zase, že by vás jako nikdo neslyšel. To zase ne. Ale říkám, hodnocení nějakých 8 z 10, já bych tomu dal možná 8,5, když se bavíme o AEPčkách. Ale to je věc názoru, každému prostě se na něco jiného, že jo, to je logický. Ale odezva z pouště prostě... Jo, jako mohla by být lepší, ale prostě na AEPčko to podle mě neurazí. Zpracování dobrý, říkám, a už se opakuju, už nemám o tom co říct. Kdyby vás něco napadlo, tak to napíšu do komentářů, když se zeptáte. A to je pro dnešní video všechno. Pokud vás zajímají takovýhle recenze, prostě pistoli, zbraní a všechno tuto, tak se... Máte na co těšit na tuto kanále, čili dejte odběr a zvoneček. No tak, zase, vy to nic nestojí přece. I ten lajčík tam můžete šodit. Jo. Teď nás bude čekat vlastně recenze Čezety, dvou Glocků, T11, a to jsou jenom pistole. Ještě mezi tím, že jo, budou velký zbraně a spoustu věcí máme v plánu teď. Takže jo, já to nebudu okecávat. Tuto byla zbraň od Novriče. Pěkně. SSE18. AEPčko. Za mě to je dobrá zbraň. Sice trošku předražená, ale to je prostě Novrič. To je všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo. A zatím čus. A ještě CQB time. Pěkně nakonec.